Dobré odpoledne, dámy, pánové, děti různých velikostí a věků. Nám dělá radost, že jsme vzali do dramaturgie i zvonění, které nás takhle hezky zastiňuje, to se nám krásně hodí do noty. My vás tady vítáme v prvním bloku zakončování a prezentace všech možných dílen. Teď v následující hodině, která byla tady tím zvoněním trochu zkrácena, uvidíte prezentace dvou dílen. První z nich bude dílna německého překladu pod vedením Tomáše Dimtra. Tak bychom chtěli pozvat účastnice a účastníky. Chcete-li účastnictvo sem k nám? Už teď? My tady jenom moderujeme. My vás nechceme zastíňovat. Symbolicky tady předáváme každému lektorovi dílny takovéto stínítko. Děkujeme. Dobrý den, dámy a pánové, dobrý den spoluúčastníci dnešního závěrečné prezentace dílen. Já jsem tady asi po sedmý nebo po osmý a vždycky se snažím najít ideální text pro frekventanty, a letos se nám povedlo to, co je snem každého dílenského mistra v jakékoliv továrně, že se vám sejdou řemeslníci, kteří jsou šikovní a kteří nepotřebují žádné vedení, jenom dodržování časových rozvrhů. A nám se letos podařilo, že přijeli lidi, kteří sem jezdí řadu let a dokonce v sestavě, která je úplně nejsilnější, jaká byla. Já jako dílenský mistr můžu říct, že tohle nejsou žáci, ale to jsou vlastně kolegové, a proto jsem si pro ně taky nachystal úkol, který bych si nedovolil dát nikomu jinému. My jsme překládali v předchozích letech různé věci, ale to jsem si řekl, že si ten úkol trochu znesnadním i já, a vytáhl jsem hru v současné době nejhranějšího německého dramatika, který se jmenuje Roland Schimmelpfennig, a ta hra se jmenuje Idomeneus. Je to hra, kterou jsem překládal pro Národní divadlo, a řekl jsem si, zkusím, co dokážou mí milí frekventanti. Po týdnu zjišťuji, že musím kapitulovat, že to, co vzniklo tady na dílně během 4 nebo 5 dnů, tak je lepší než to, co jsem odevzdal, dokonce i než to, co se hraje. Naštěstí se to nehrálo tak často, protože přišel covid a smetl všechny mé chybné překladatelské lapsy, kterých tam samozřejmě nebylo málo, ale zas, co bych to nepřiznal. Vedle mě nestojí žáci, vedle mě stojí lidé, kteří statečně překládají už sami, a věřím tomu, že se jim to v následujícím životě povede. A protože překladatelé jsou lidé ve stínu, jsou narcisní podstatně méně než já, a já už taky skoro nepřekládám, tak mi dovolte, abych představil účastníky dnešní dílny a abych jim pak předal slovo, respektive i kytaru. A prosím, budu moc rád, pokud byste na úvod zatleskali. No to je náročný, protože my to máme taky trošku jako divadelní představení, ale letošní dílny se účastnili nikoli podle abecedy, ani podle významnosti, ale podle toho, jak jsem si je pamatoval a napsal. Petr Jan Vinč. Zde. Zuzka Hinešová. Lenka Schindlerová. Překladatel Martin Hašek. Veronika Rybová s největším fanouškovskou základnou tady. Ahoj, holky. Mirka Skrbková. A na závěr Pepa Kyselo. Je to vaše. Idomeneus, král krécký, uvízl při plavbě domů z Tróji. Města, jež po 10 letech války padlo, uvízl s 80 loděmi, s nimiž o 10 let dříve dorazil do Tróji, aby ji a její obyvatele zničil. A se všemi svými muži na 80 lodích, kteří po 10 letech války ještě zůstali naživu, uvízl Idomeneus, král krécký, při návratu domů z Tróji,
při plavbě domů na Krétu, uvízl v bouři, v nečase orkánu tak strašlivém, že žádná z lodí, žádná z těch 80, až na loď samotného krále, nemohla vzdorovat před vysokým vlnám, až na jednu jedinou loď. Jedinou z 80, loď královu, ostatní všechny ostatní lodě v bouři troskotají a muži na lodích ve vlnách obrovských tonou. Veliké lodě se převracejí a nabírají vodu a pak klesají do hlubin a nechávají za sebou hustý závoj bublin. A s loděmi uvěznění v lodích klesají k mořskému dnu muži, válečníci, vojáci, ale nejen oni, také ženy, unesení, zajatí, otroci, určitě i děti. Ti všichni šlapou vodu, zoufale, beznadějně, bezmocně, bojují o život, o holý život a stejně umírají. Tonou, chcípají, bez výjimky, staří, mladí, nikdo neunikne. Král, po 10 letech války již ne mlád, Idomeneus, jenž viděl mnohé, velmi mnohé kráčet smrti vstříc, z plného hrdla vyzývá moře, boha, bouři, vlny, ví, že tohle jsou poslední okamžiky jeho života. Proč křičí? Proč se nesmíří s osudem? Proč žádná pokora, jen zlost a hněv? Takový konec, bože, potom všem, co se stalo? Potom všem, co se stalo, je tohle konec? Co pak se dá po všem, co se stalo? Po válce, po tom, co jsme čekali v trojském koni, po tom, co jsme přežili, a po tom, co jsme tolik zabíjeli, pochopit takový konec, nikoli ve válce, ale na cestě domů, na moři. Strach zemřít se s léty nezměnil. Nebo snad přece narostl, je větší, než kdy býval. Strach ze smrti den za dnem ve válce rostl. Neboť dříve, když vyrazili k Tróji, tehdy o smrti měli jen mlhavé tušení. Ale teď už toho Idoméneus viděl dost. Ví, kam se stavede. K hrůze, k bolesti. Nemusíš se ničeho bát, musíš jenom klesnout na mořské dno, kde vládne chlad. Strachem otupělý myslí si Idomeneus, král Kréťanů, že v burácení orkánu zaslechl hlas, otázku. Co slíbíš vykonat, když zůstaneš naživu, pokud tohle přežiješ? Co potom učiníš? Já tedy slibuji, že když unikneme zkáze, já a moji muži, pokud naše loď bude ušetřena, pokud živi doplujeme k břehům Kréty, obětuji prvního živého tvora, kterého tam potkáme. Ať je to, kdo je to, jediná oběť. Co je to za kšeft? Nebo spíš loterie? Obětovat jeden život
a za to si uchránit vlastní? To je ale kšeft. Co je to za návrh? Ať je to, co je to, ať je to, kdo je to? Nebylo by lepší, kdyby Idoméneus následoval své muže ze 79 potopených lodí do podsvětí? Křičí a křičí. Čemu jsem žil, bojoval, když musím zemřít takhle? Ještě nejsem připraven. A přitom dobrý Bůh každému nějakou smrt chystá. Vítr pozvolna utichá, bouře pomalu ustává, hladina se uklidňuje, mraky se protrhávají, trosky vraků, zbytky zničených lodí, slunce. Idoméneus žije. Ale teď, zatímco se vlnky po hladině tiše převalují, na krále Kréťanů padá strach. Strach horší, než kdy byla hrůza zemřít. Strach zcela netušený. Padá na něj jako balvan. Ochromuje ho vina předtucha. Téměř ho oslepuje. Oslepuje, takže zprvu nevidí, co před ním před ním. Ostrov Kréta v raním slunci. Domov. Kréta. Obraťme se, muži, a hledejme svůj konec na otevřeném moři. Tady být nemůžeme. Osud nám nachystal jiný konec. To chtěl Idoméneus, král sluncem zalitého ostrova před nimi, navrátilý domů stroji, města, jež po 10 letech války padlo, když teď došel cíle domovského břehu, říci svému mužstvu. Ale neřekl to. Myslí si, obřeží nám něco horšího chystá, než co nás kdy potkalo. Něco horšího, než co nás kdy potkalo. Přesto ale jistě doufá. Všechno bude dobré. Olivovníky. Tráva a keře spálené sluncem. Kameny. Schátralý labirint. Na zdech rostou lišejníky. Vítr. Nahoře, na kopci, ve městě, v jednom z oken královského paláce, hlava mladého muže. To je Idoméneův syn, Idamantes, 18-20 let. Idamantes byl ještě dítě, když jeho otec vyrazil do války. Pátravě hledí na moře, řekl, že se vrátí. Slib je slib. Pohled do války, na moře, to byla bouře minulou noc. To byla bouře, kdy se otcovi lodě vrátí domů. Kde jsou? Kdo z nich je ještě naživu? Co je to na moři za stín? Není to loď? Velká, ale bez plachty. Že by vrak bez živé duše na palubě? Někde jinde, v jiné komnatě paláce, dosud mladá žena, starý muž. On to dělá s ní, ona to dělá s ním. Dělají to spolu. Hekají! Nad ránem. Co s ní dělá? Sténají, jen ať to všichni slyší. Jen ať to všichni slyší. Vrzi, vrzi, vrz. Plesk, plesk. To je Méda, královna Krécka, žena Idoméneova, dosud mladá, už 10 let sama. On je Nauplios, král nauplíský, obchodník s otroky, kdysi jeden z mužů Jasonových, Argonaut. Dnes starý muž a obšourník. Sténají, jen ať to všichni slyší, jen ať to všichni slyší,
Brzy, brzy, brz. Plesk, plesk. Co to s tou mladou ženou provádí? Na pobřeží? Na pobřeží. Nic. Skály, písek, kameny. Vlny, jinak nic. Pár stromů. Ani ještěrka, ani toulavý pes, ani brouk. Dokonce ani pták na nebi. Vůbec nic. Nikde nikdo. Králův pohled bloudí sem a tam. Břeh je pustý, bez živé duše. Ani zvíře, ani člověk. Je to znamení? Je to znamení. Ale čeho? Králův pohled bloudí sem a tam. Žádná hudba, ani bubny, ani trubky. Kde pak zůstal uvítací výbor? Král se vrátil. Idoménus. Tam v dálce se něco hýbe. Co si se zvolna blíží, poskakuje po skalách. Cik, cak. Co je to? Je to zvíře? Cik, cak. Není to zvíře, je to člověk, který skáče, dokonce poskakuje, tancuje, mává, je rozrušený, těší se. Cik, cik, cak, něco volá. Je to mladý muž. Volá. Halo, halo. Kdo jste? Ze zhora už z města jsem zahlédl vaši loď, stín na hladině. Já jsem Idamantes, syn Idoménův. Kdysi krále Krétského, co je už 10 let pryč? A kdo jste vy? Ptá se mladík a hledí do sežehnutých, zjizvených tváří námořníků. Připlouváte od Troji? Nevíte něco o Idoménovi, mém otci, kdysi králi kréckém, a jeho 80 lodích, s kterými se vydal do války? Viděli jste je klesnout na mořské dno? Mlčení. A co jste slíbili vykonat, když jednoho dne stoupnete na rodnou zem? Co jste obětovali, abyste se živí navrátili domů? Jaká byla cena? Tu vytáhne král nůž a ten vrazí chlapci do krku. Zařízne ho, nechá vykrvit. Gejzír krve tryská z chvějícího se těla ke zděšení mužů v kruhu kolem zatraceného chlapce. A když krev doteče k jejich nohám, popadnou muži krále Kréckého. Idoménea. A pověsí ho nahého hlavou dolů na strom. Stáhnou ho z kůže zaživa. A vyvrhnou. Jeho střeva roztahají po břehu a udělají z nich králi řetěz. Nač jsem žil, bojoval, když musím zemřít takhle. Ještě nejsem připraven. Takhle to nebylo. Tak se to nestalo. Bylo to takhle. Bude další paraplíčko, další stínítko a tentokrát pro dílnu autorského psaní o podstatnosti humoru nejen v literatuře. Jejíž lektorkou byla Dora Kaprálová, tak poprosíme celý tvůrčí tým sem. Děkuju, já nikoho zatím nevidím. Což je možná tím, že blbě vidím, anebo že už všichni utekli. Já to nebudu moc zdržovat. Tématem dílny tvůrčího psaní byl tentokrát humor. A humor je taková jedna z nejsmutnějších tekutin života. Je to skutečně tekutina, jak jsem si vygooglila. A bez tekutiny bychom nemohli žít.
Já jsem to celé zastřešila takovou mikrosituací z povídky Keretovi. Jmenuje se to Tak už leď. A je to vlastně situace dost mrazivá, že stojí chlapeček s tatínkem a dívají se na sebe vraha, který se chystá skočit. A tatínek říká, pro boha, pane, neskákejte. A chlapeček říká, ale jo, skočte, vy jste určitě Superman. A to byla taková základní mrazivá situace, kterou jsem nastínila svým milým a šikovným účastníkům a účastnicím kurzu. A z toho se potom vykrystalizovaly moc pěkné texty. Já vás ještě teda rychle představím, ať nedojdeme k újmě. Tak jo, představím, i když čas běží, ale tak zleva, já si pletu ty strany, zleva Jana Ondráčková, Alice Knoblochová, Radim Kučera, Hanka Busková, Hanka Holubková a Bára Sedláková. Je to tak. A ještě nám tady chybí do naší sestavy Ruth s tatínkem. Ti museli bohužel včera odjet, ale Ruth je nejmladší účastnicí workshopu a byla by velká škoda, aby tady její text nezazněl, protože napsala ve svém věku 17 let román o holokaustu. A to jsem si říkala, že přece jen do toho našeho výstupu to nebudeme zařazovat. A kromě toho teda jsem jí říkala, tak Ruth, napiš nějaký text. A ona říká, já neumím psát o humoru. A nakonec napsala něco, co by mohlo být takovým prologem. Dostala jsem za úkol napsat text s humorem. To je asi nejvtipnější věta vůbec. A hned vysvětlím, proč. Moje texty totiž zpravidla obsahují válku, smrt, nemoci, vraždění, znásilnění, bolest, krutost a zoufalství. Nevím proč. Tak prostě píšu. Několik hodin v kuse jsem se tedy snažila vymyslet příběh, který by neobsahoval ani jeden z mých běžných námětů. A nakonec jsem si k počítači sedla s tím, že napíšu rozhovor dítěte a dospělého. Říkala jsem si, to by mohlo fungovat. Konec konců mám ráda Vlastu Buriana a v tu chvíli kolem mě byla spousta dětí, kterými jsem se mohla inspirovat. A tak jsem začala psát. Nedopadlo to úplně podle představ a už vůbec ne podle zadání. Text končil smrtí nemluvněte a mně konečně došlo, že bych asi měla jít na psychiatrii. To ale neřešilo problém. Rozhodně ne z krátkodobého hlediska. Nezbývalo moc času a já pořád neměla ani čárku humoru. Rozbrečela jsem se. Ano, skutečně jsem se rozbrečela. Měla jsem napsat něco veselého, co by zvedlo náladu mě i ostatním a já tu brečím při pohledu na prázdný dokument ve Wordu. A pak mi došlo, že je to vlastně k smíchu a přiznávám i trochu k pláči. Všichni se mě pořád ptají, jak dokážu být šťastná, když čtu a píšu tak depresivní texty. Teď už je odpověď jasná. Já to naopak nedokážu jinak. Tak jsem se na to vykašlala, píšu si svoje smutné věci a jsem šťastná. Tak potlesk pro Ruth Blaškovou. A teď, protože každý z vás, z nás je jiný, tak přijde na řadu malá rozhlasová hra. Revma, ZUŠ, Praha 10. Jirko, je třeba tam hrát FIS, to G hrozně neladí. To bylo v říjnu. Jirko, dali jsem ti FIS do kolečka. Červeně, napíšu tam vykřičník. Dva takty předem, aby si vzpomněl včas. Prosinec. Jirko, prosím FIS. V dubnu. Jirko, hrej tam FIS. Jiříku, tak hrej, co chceš. Fakultní nemocnice, 9. patro, balkón. To dám. Ruce mám pořád dost silné. Přehoupnu se přes zábradlí. To zvládnu. Ahoj. Stojí vedle mě nějaký kluk, je mu asi 8. Ty jezdíš na vozíku? Se rozblbě ptá.
Ne, jen teď, po autonehodě. A zabil jsi někoho? Ne, jen jsem naboural do jiného auta, na semaforu. Neubrzdil jsem to. Kdyby ten kluk věděl... A zlomilo ti to nohy? Ne, to je složité, mám i artritídu. Po té nehodě se mi jen ještě přitížilo. To je fakt složité, na to jsi ještě moc malý. Kdyby ten kluk věděl... Už prostě moc nechodím, no. A moc nehraju. Proč mu to říkám? Ty jsi herec? Ne, violončelista. Obrátil jsem vozík směrem k pokoji. Skočím zítra. Ten kluk je zase za mými zády. Nikoho takovýho neznám. Hraju na tohle. Ukážu mu čelo v koutě. Vezl jsem ho v autě. Nic se mu ku podivu nestalo. Můžu to otevřít? Jo, polož ten futrál na zem a až pak ho otevři. Je mi špatně. Čím dál hůř. Kdyby ten kluk věděl, na stolku leží lékařská zpráva z 22. před rokem. Čtu ji pořád dokola. Progresivní polyartritida, medrol, metotrexat, sandimon, biologická léčba kontraindikována. To jsem ještě neviděl. Dej to sem. Hraju. Jen pár tónů. Pomalu. Stejně to bolí. Každé vibráto trhá nervy. V hlavě mám samé obrazy. To není možné. To je vtip. To je nějaký špatný vtip. To bude ok. To bude prostě ok. Je to nějaký přelud. Zdá se mi to... To je delirium, kurva, nebo co? Jakže biologická není pro mě, je 21. století, tolik jsem toho o tom četl, pane primáři. Pane Winklere, už je pozdě. Musíte se s tím smířit. Při degenerativních změnách na kloubech je už pozdě zkoušet aplikovat biologickou, nemá to smysl. Jste atypický případ. Progres nemocí jsme neodhadli. Jak neodhadli? Jaký případ? Já jsem koncertní mistr České filharmonie. Pane Winklere, na invaliditu to zatím není. Co bude dál, nikdo přesně nedokáže odhadnout. Je spousta léků, které zmírňují příznaky. Nepřetěžujte ty klouby. A bude šance to revma zpomalit. Víte... Biologická nejlépe zabírá hlavně u některých dětí. U dětí? Jak uživím děti? Kancelář děkana AMU. Petře, nemáš docentu. Bez doktorátu si nemůžeš ani podat přihlášku ke konkurzu na interního pedagoga. Zbyňku, vždyť to znáš, když koncertuješ po celém světě od 20, nemáš čas dodělávat si doktorát. Vždyť jsem hrál solově v triu, jsem koncertní. A vedl jsem masterclass na tolika univerzitách. V Tokiu, Barceloně, Londýně, vždyť víš, vyhrál jsem Pražské jaro ve 20. To není možné, musí být nějaký způsob. My všichni to víme. Hovořil jsem o tvém případu i na jednání akademického senátu. A nemusel bych. Existuje jedna výjimka. Můžeme zaměstnat takzvaného odborníka z praxe. Tito lidé akademii přinášejí body do RUVu. To je registr uměleckých výsledků, kdybys nevěděl. A z něj pak čerpáme finance. Ale to není tvůj případ, ty už nehraješ. Ale vždyť já jsem hrál z vás všech nejvíc. Co bylo, bylo, teď nehraješ. Ředitelny tří konzervatoří. Pane kolego, studentů na čelo je čím dál méně. Nemůžeme přijmout dalšího pedagoga. Konkurs určitě ještě pár let nevypíšeme. Kdyby se něco změnilo, dáme vám vědět. Probudím se. Prostě se probudím. To se mi zdá. Nebo to je nějaký krutý vtípek. Zuš? Zavolám do Tokia. Ne. Do Madridu tam měl Dvořák velký úspěch a z kurzu byli taky nadšení. Zavolám.
ale nezvládnu dojet. Zuš? Zuš? Kde to jsem? To je nádhera. Naučíš mě to? Ne, děti neučím. Honzo, pro boha, jak jsi zase proklouznul? Primář je rudý vsteky. Musíme kapat Roaktemru. Křičí udýchaná sestra a postrkuje kluka ven z mého pokoje. Roaktemr? To je biologická. Na stylovou chorobu. Aha, vždyť on měl kanilu a pyžamo. Má nejtěžší formu revmatu. 100x horší než já. Může i umřít. To není vtip. To nejsou jen přeludy. Domov. Prázdný, aha, jasně. Vzpomněl jsem si. Nemohl jsem si předtím vzpomenout, volal advokát. Myslel jsem, že se mi to zase zdá. Nechtěl jsem s ním radši ani mluvit. Zuš, Praha 10. Jak se cítíš, Petře? Pomohli ti trochu? Dal jsem ti do úvazku nového žáka, tak můžeš učit aspoň o jednu hudební nauku míň. Aspoň tak. Drž se. Ahoj. Jezdíš pořád na vozíku? Už se mi nechce s něho vstávat. Co tady děláš, Honzo? Vygooglil jsem si tě. Hraješ na YouTube. To je nádhera. Napsal to Dvořák. A už učíš děti. Strašně chci hrát na čelo. Ukecal jsem dědu. Jen zaparkuje a přinese mi čelo. Dobrý den, pane profesor. Mám si přijít pro kluka za 45 minut? Pozor. Pozor, zase utíkám do své hlavy. Tak bych mu to přál. Musím se probrat. Pane profesor, je vám dobře? Biologická nejlépe zabírá u některých dětí. On fakt může hrát. Nebojte, všechno je v pořádku. 45 minut je hrozně málo, přijďte za 2 hodiny. Nebo i později, nebo my vám zavoláme, až skončíme. Ano, pojď, Honzo. Dobrý den, já jsem Radim a hrozně rád vystupuji ze stínu nebo z tramvaje. Jmenuje se to Zrcadlo, zrcadlo je to anekdota ze styku s vlastní matkou. Na rohu ulic Zlatnická a na Poříčí stojí odjakživa kafé Imperial. Na baru tam mají mísu koblih, která rozřazovala lidi do různých životních kolejí dávno před kouzelným bradavickým kloboukem, nebo ji tam alespoň mívali, dokud se provozovatelem nestal Zdeněk Polreich. My se zde však nalézáme koncem minulého tisíciletí, kdy pan Polreich zatím stále osvobozuje porůří ze spáru skopového zbroskví. Já oproti tomu do Imperiálu docházím relativně pravidelně se svojí tehdejší učitelkou angličtiny, protože navzdory názvu tam mají kafe dobrý a levný. Vyloženě saturninovský moment tam nikdy osobně nezažiju a podnik pak náhle projde jakousi rekonstrukcí. A hned po rekonstrukci přijede na návštěvu do Prahy maminka. To celý den chodíte pěšky centrem Prahy uprostřed turistické sezóny, necháte se vyfotit před každou výlohou s úsměvem a s bleskem, vystoupíte na 20 tramvajových zastávkách z 30 různých tramvají, ztratíte přehled, jestli jste víc věcí vysvětlili, nebo vám bylo vysvětleno. Pochopte, já si tady nechci nějak stěžovat, jen chci citlivě nastínit, v jakém stádiu rozkladu se asi tak nalézá mé vědomí v okamžiku, kdy nakonec cestou na Florenc vstoupíme do zlatém čerstvě vyloženého interiéru Café Imperial. Objednám 2 kávy, nonšalantně poukáži na mísu plnou koblih a s pocitem skutečně dobře odvedené práce se vydám na toaletu. Kde, s hlavou v oblacích, obdivuji všudy přítomný zlatavý lesk, strukturu štuku na stropě a širokou úhlost zrcadel nad pisoáry. Zejména ta zrcadla mě zaujmou, koho proboha napadlo instalovat zrcadla zrovna nad pisoáry. Než stihnu tuhle myšlenku pořádně uchopit, otevřou se dveře spojující toalety s kavárenskou místností a moje maminka může až do smrti přemýšlet, proč zrovna její syn musí chodit v Café Imperial chcát do umyvadla.
Tak já si to taky nějak uvedu. Já jsem tady vlastně začala pracovat na něčem, co jsem zatím nazvala něco jako můj kapesní atlas lidí. Ta idea je taková, že budu vlastně sbírat nějaký typy lidí, co pozoruju a sledovat jejich chování, a když by to někdy náhodou vzniklo, tak ta idea je taková, že by člověk mohl třeba sedět v metru a kdyby zahlíd nějaký typ člověka, mohl by si ho nalistovat v tom atlasu a vlastně se o něm něco dozvědět. A zatím tady mám teda 3 ukázky. První se jmenuje Čtenář Dostojevského. Poupravil si kravatu a pohodlně se usadil. Z příručního zavadla vytáhl Dostojevského. Těžko říct, jak se do tak malého kufříku mohl vejít dospělý muž, navíc ještě tak dlouho po smrti. Vytáhl Dostojevského a začal ho číst. Byl to čtenář Dostojevského. Všichni okolo to museli vědět a on se o to postaral. Vypadal důležitě, upravoval si kravatu a četl Dostojevského. A byl tak spokojený. Když si k němu přisedla postarší dáma, velmi hlasitě si odkašlal, protože s tímto vyrušením krajně nesouhlasil. A také proto, aby všichni kolem věděli, že si k němu přisedla postarší dáma, že si odkašlal a že s tím krajně nesouhlasí. Postarší dáma byla tvorem obecně o dosti zajímavějším než čtenář Dostojevského. Z příručního zavazadla vytáhla pouze knihu, což se oproti mrtvole na vedlejším sedadle zdálo poněkud ubohé. Čtenář Dostojevského tedy pozbyl veškerého zájmu se s ní dát do řeči. Ne, že by ovšem předtím byl nějak závratně velký. Postarší dáma měla pod šedým kabátkem a dlouhou sukní navlečení neopren a v příručním zavazadle vezla mimo jiné i 2 střelné zbraně. Zrovna se vrátila z mise na Sahaře, aby mohla o den později odjet zkoumat hlubiny moře. Postarší dáma už potkala nespočet čtenářů Dostojevského a nespočet jich ještě potká. Čtenář Dostojevského má však v průměru za svůj život šanci potkat jen 1 postarší dámu. Jestli vůbec. A ani si jí zpravidla neváží, právě naopak. Hlasitě si odkašle, zašoupe nohama, poupraví kravatu a čte Dostojevského. Aby všichni věděli, že si odkašlal, zašoupal nohama, poupravil kravatu a hlavně, že čte Dostojevského. Postarší dáma by čtenáři Dostojevského možná mohla říct, že Dostojevského znala, když ještě žil, až ho bude znát, až bude žít znovu. A že kravatu má pořád stejně nakřivo a že lépe než mrtví lidé sečtou jejich knihy. Mohla by. Z jejich úst se však ozve jen docela tiché dobré dopoledne. Přikyvovatelky. Přikyvovatelka nezabírá prostor a nenosí růžovou. Oči má upřené tam, kam je to zrovna nejvhodnější. Je nadšená, protože on je nadšený. Přikyvuje, protože on je důležitý. Neskáče do řeči, neskáče do mlčení, neptá se. Smečka. Tvoří okolo něj kruh upřených očí. Přikyvovatelky se navzájem propalují pohledem a každá z nich ví, že právě ona je jiná než ty ostatní. Přikyvovatelky nenosí růžovou. Když se on zrovna nedívá, z přikyvovatelek se stávají ženy. A když se dívá, hlas se jim automaticky posune o oktávu výš. Usmívají se, protože tak jim to přísluší. On si ničeho z toho nevšímá. Přikyvovatelky se v jeho okolí zkrátka vyskytují, protože se tak narodil. Nemůže přece za to, že je tak zajímavý. Nejméně ze všeho za to ale mohou právě přikyvovatelky. Přikyvovatelka nezabírá prostor a nenosí růžovou. Sourozenci. Mladší bratr a starší sestra žijí v oddělených pokojích. Starší sestra nemá obličej, protože mimiku nepotřebuje a slovy nemluví. Ráno se budí dřív, než musí. Nad hlavou jí svítí červená kontrolka s velikými písmeny tázajícími se, zda je ode mě něco potřeba. A i když zrovna není, kontrolka nikdy nejde vypnout. Mapa domu má v její hlavě 0 únikových východů. Mladší bratr má místo obličeje jen 1 velká ústa. Ne, že by potřeboval křičet. Nepotřebuje nic. Chce ale všechno. Ústa má po otci. Všem říká, že ústa má po otci. Starší sestra má ještě další jména. Ale ta zrovna nejsou důležitá, protože je potřeba vyklidit myčku. Má 2 ruce, které jsou neustále ve střehu. Ruce má po matce a ta je má po své matce a ta je má po své matce. I ona bude jednou matkou,
je to potřeba. Starší sestra má mladšího bratra. Zná jeho jméno a ví, do jaké chodí třídy a jak se jmenují jeho kamarádi a kdy mu je potřeba vyprat oblečení. Mladší bratr ví, že má starší sestru. Mladší bratr a starší sestra žijí v oddělených pokojích. Starší sestra chodí bosa, protože nemá čas se bát střepů. Mladší bratr si nechává tkaničky zásadně rozvázané pro případ, že by o ně náhodou nezakopl. Těžko říct, co si o tom všem starší sestra myslí. Nikdo se jí neptá, není to potřeba, navíc nemá obličej. Mladší bratr má ústa po otci, starší sestra ruce po matce, po matce, po matce, po matce, po matce. Je ode mě něco potřeba? Děkuju. Dobré odpoledne, tak já trošku vybočím z žánru, nebo z žánru, které tady doposud byly. Já jsem udělala tu neprozřetelnost, že jsem dobře zmínila, že mám ráda stand-up, ale jenom jako pasivní divačka. A nakonec z toho vzniklo to, že jsem si pro vás připravila stand-up, takže absolutně nevím, jak to dopadne. Možná zkusím udělat i to, že si ten mikrofon vezmu do ruky. Jo, a taky mám ráda kategorii trapna, takže pokud to bude trapný, tak je to záměr a můžete se tomu klidně taky smát, to je v pohodě. Takže za 25 let svojí existence jsem zjistila, že ze všech nepotřebných a nesmyslných kategorií a rámečků nejlíp zapadám mezi introverty lomeno samotáře. Nejhorší jsou známí, protože přátelé, dobří přátelé, nejlepší přátelé, tak těm nemusím vysvětlovat, když mi není dobře, když nemám náladu nebo chuť se s nima bavit, prostě se někam zavřu a je to v cajku. U rodičů tam už je to, nebo respektive v rodině tam je to trošičku horší, ale zase jsem si už od narození pěstovala různé strategie, jak potlačovat a zakrývat emoce, takže se vždycky vlk nažere a koza zůstane celá. Například, když na rodinné oslavě znova někdo vytáhne historku, jak jsem už od malička na cyklistických výletech hystericky plakala, až to nebylo možné, a jak od té doby, když vidím kolo, tak zase pláču, i když už mi je přes 20. A tak vždycky jenom tak nahodím úsměv a jenom tak nenápadně krčím rameny a doufám, že se rychle přejde na jiné téma. Jak jsem říkala, nejhorší jsou cizinci, teda ne ti, co nemluví česky, ale ty, které neznám. Pokud mi v autobuse někdo stoupne na nohu a začne takovéto trapné martýrium omluv a divných gest ve stylu, ježiš, pardon, omlouvám se, je, dobrý, v pohodě, díky, jo, jasně, omlouvám se. Tak to už potom ten status neznámosti trošičku upadá a je to horší. A úplně nejlepší jsou neznámé ženy, protože nevím, jak to máte vy, ale se mnou většinou neznámé ženy nechtějí tak často navazovat kontakt. U mužů tam už je to trošičku horší. Napadají mě třeba příběhy, když si v noci chci zavolat Bolta a na displeji se objeví neprofesionální a děsivě vyhlížející fotografie zpravidla pořizovaná takhle hezky z podhledu. Většinou mám chuť zase tu objednávku zrušit, ale pak potlačím strach a hlavně teda podezření, protože buďme si upřímní, to, že někdo vypadá jako úchyl, ještě nemusí nutně znamenat, že úchylem doopravdy je. Pak teda nalezu do auta na zadní sedadlo, jak mě bylo doporučeno nesedat nikdy na sedadlo do spolujezdce, takže sedám na zadní sedadlo. Tam hraje zase většinou nějaké country rádio, rádio beat, úplně v nejlepším případě nějaké super vypálené cédo. A týpek za volantem se na mě otočí a pronese něco ve smyslu: slečno, dobrý večer, tak mi něco pěkného povídejte. Nebo za prací, nebo za zábavou. Na tady ty konverzace stimulující otázky většinou nemám absolutně žádnou odpověď a chce se mi akorát vystoupit z auta za jízdy. Nevím, jestli máte někdo takovouhle podobnou zkušenost, ale každopádně bych chtěla poprosit všechny zde přítomné řidiče Boltu nebo jiných taxíkových služeb, jestli tady někde nějací jsou, dobrý den, tak možná příště, kdybyste třeba měl nebo měli chuť interagovat s potenciálními zákazníky nebo zákaznicemi, třeba si to zkuste ještě rozmyslet, nebo nejlíp to rovnou možná nedělejte, aspoň v mém případě, protože si myslím, že spousta lidí stejně odpovídá jenom z povinnosti a hlavně ze strachu být úplně upřímný. Navíc teda, pokud mám být úplně upřímná já, tak většina mladých slečen není úplně ráda, když jí v půl jedné v noci nějaký cizí chlápek, který by mohl být její strejda, začne klást takovýhle divný dotazy. Co jsem touhle historkou chtěla říct, je to, že
cizí lidi jsou vlastně docela v pohodě, ty mám docela ráda jako celek, dokud zůstávají cizími lidmi. Ale známí, tak to je kletba. To je kletba uvalená na nás, na všechny, co bychom radši poslouchali hudbu, četli, poslouchali podcasty, nebo klidně ticho, nebo rozhovory cizích lidí, který ale musíme stanout tváří v tvář bývalým spolužákům, bývalým kolegyním, anebo kamarádkám z volnočasových aktivit. Já za boha nechápu, proč se mnou chce navazovat kontakt někdo, kdo mě 10 let neviděl, tím pádem absolutně mě nezná, a kdo si navíc celý druhý stupeň základní školy ze mě dělal srandu, že si dobrovolně čtu a že jsem nevyvinutá. Nevím, jak to máte s interakcí se známými lidmi na veřejnosti vy, ale já jsem teď zapomněla, co jsem chtěla říkat dál, takže ještě chvíli budu vycpávat a přemýšlet nad tím, prosím. Děkuji. Znáte to taky, když nastoupíte do tramvaje nebo vstoupíte do místnosti a tam sedí někdo, koho vám vaši kamarádi představili třeba před měsícem na víně. S tím člověkem jste strávili třeba 5 minut v nějaké skupinové konverzaci na jedno téma, takže jste se o něm dozvěděli třeba to, že má rád brokolici a že mu úplně nevadí mít jí na pice, tak jako mě. Ale to bylo to jedno téma té jedné skupinové konverzace. A tenhle ten pan brokolice teďko sedí a mává na mě zelenou ručičkou, jako tady jsem, pojď si ke mně přisednout, ke mně samotnému bez té skupiny. Pojď, to je v pohodě. Zatímco mě hlavou běží milion věcí od děkuju, já poslouchám hudbu a teď přijde moje oblíbená pasáž, takže nemám zájem. Přes tak to zapomeň, podívej se na svoje nechty, jsou odporný a mě teda dost záleží na tom, jaký mají moji kamarádi nechty a jejich úpravu. Případně bych možná vyzkoušela něco jako Ježišmarja, já jsem si spletla tramvaj, sorry, musím jít. A úplný extrém je teda úplný opomenutí trapných a nenáviděných smalltalků a snaha vyzkoušet něco experimentálnějšího ve stylu, kdy jsi naposledy brečel tak, že si nemohl dejchat a tekly ti slzy a sliny až na tričko, takže si ho měl celý promočený. Případně, kolikrát si minulý měsíc volal matce a jak se přitom cejtil? Všechno tohle jsou schůdné varianty, jenomže já právě proto, že jsem introvert a samotář a nemám v sobě to, abych někoho takhle utřela, tak většinou s úsměvem dokráčím až k němu, po cestě vypnu sluchátka ve prostřed refrénu mé oblíbené písně. A protože už si vůbec nepamatuju, jak se ten dotyčný člověk jmenoval, tak k němu jenom tak přistoupím a s úsměvem pronesu ahoj, jak se máš? Zatímco si představuju, že nás oba vyhazuju do povětří granátem. Zapomněla jsem prostřední část, která vysvětlila tu pointu, takže teď je to trapný a já vám moc děkuju a hezký večer! Prosím vás, tohle je vážná dílna autorského čtení a psaní, takže stand-up už nebude, bude normální čtení, jo? Doufám, že to nikomu moc nevadí a že to není moc trapný, že jsem to teď řekla, ale už jsem to řekla. Víla. V bytě je šero. Zatuchlý vzduch leží na nábytku, vsákl se do koberce i do závěsu. Už třetí den nemůžu spát. Jsem tak nadšená. Pořád na to musím myslet. Nedokážu klidně ležet. V rozestané posteli vykukuje spod deky pramen dlouhých, šedých vlasů. Na nočním stolku krouží v kulatém akváriu osamělá zlatá rybička. Umím totiž něco neuvěřitelného. Zatím to trénuju ve vodě. Vznáším se a důvěřuji, že mě unese. Stačí se uvolnit. To je na tom vlastně úplně nejtěžší. Už dávno ztratila pojem o čase. Posunuje se z kuchyně do ložnice jako hodinový strojek a mluví sama pro sebe. Jak dlouho už? Zítra je můj velký den. Zítra to konečně udělám. Bydlím v 6. patře. To bude stačit. Pak se k ním konečně přidám. Budu volná jako divoké husy.
jako chmíří ve větru. Zaspívám si s nimi jejich divokou píseň. Setmělo se. Postava v noční košili bloudí bytem a tiše si brouká jakousi složitou, nekonečnou melodii. Brzy ráno jsem vyšla na balkon. Bylo krásně. Vlahý vítr od jihu, dlouhé stíny vonily jasmíny. Tolik světla. Z balkonu je vidět až k moři. K nekonečně modrému a nekonečně lhostejnému horizontu, kde se potkává moře s oblohou. Mám to promyšlené. Skočím šipku jako do vody a pak se uvolním. Možná budu dělat tempa, jen tak jemně, volně, bez námahy. Konečně svobodná. Halo, dole na chodníku stojí pán s malou holčičkou. Nedělejte to! Ach ne, tahle chvíle měla být jenom moje. Ulice bývá v 7 ráno úplně prázdná. Dělám, že neslyším. Musím se soustředit, uvolnit se. Neskákejte, řve ten chlap teď pořád dokola. Promluvíme si o tom. Neslyším vás. Nechci mluvit s nikým. Roztáhnu ruce a spojím je pomalu do šipky. To je přece víla, tati. Neboj, ta umí lítat. To promluvila ta holčička. V kytičkované noční košili a s rozpuštěnými vlasy žena opravdu připomíná vílu. Aspoň z dálky. Vílo, jak se lítá? Naučíš mě to? Volá holčička. Vílo, prosím, vím, že mě slyšíš. Nechci nikoho nic učit. Chci být konečně svobodná. Tak dlouho mi trvalo, než mi právě tohle došlo. Neslyším, volám dolů. A ještě nechci. Ale tuším. Tuším, že bych měla. Měla bych naučit lítat každého, kdo to potřebuje, hlavně malé holčičky. Pojď nahoru, zavolám na ni. A ona se nadšeně rozběhne ke vchodu do domu. Její táta běží za ní jako šílenec. Už dlouho jsem s nikým nemluvila. A tak místo pozdravu vyhrknu. Začneme trénovat nejdřív ve vodě. Tak já tu naší dílnu uzavřu posledním příběhem tady toho sebevraha. Megafon. Lepší? Já budu trošku křičet. Jo? Tak jo. Megafon. Kráčím městem, když najednou zahlédnu muže stojícího na balkónovém zábradlí. Volám na něj, aby neskákal, že má celý život před sebou, že je určitě ještě hodně věcí, které nezažil, že ze světa nemůže odejít takto. Neslyším vás! Volá zpět a ukazuje si na ucho. Pane! Křičím ze všech sil. Nemáte důvod! Cože? Že jde průvod? Ne, že není důvod, abyste skákal! Plakal? Paní, já zásadně nepláču. Já nejsem žádná bábovka. Já když budu chtít, tak skočím a neuroním ani slzu. Křičí na mě zpět a nebezpečně balancuje na hraně. Neskákejte, prosím. Já vím, že život někdy přinese chvíle, kdy se člověku nechce žít. Kdy mu na prsou leží tíha světa a nenechá ho se nadechnout. Já dejchám až moc. Kdybych nedejchal, bylo by po problému. Povězte mi o tom, že se mám pověsit potom? Vy myslíte, že když skočím, že se nezabiju?
Bůh vás má rád. Nenechá vás zemřít. Zastavte se a vnímejte Boha. Ty jsi mi tady chyběl. Komentuje můj z balkónu příchod hlasatele Božího slova, který megafonem do světa vyvolává chvály na svého pána. Pane, půjčte mi ten megafon, ten pán chce skočit, žádám jej. Na to nemá právo. Jen Bůh může dávat, jen Bůh může brát. Na záchranu nezna Boha megafon nepůjčím. A neříká ten váš Bůh něco jako, že máte milovat své bližní? Přibližně, ano. Ale tak vidíte. Přikládám megafon k ústům a měním strategii záchrany muže na zábradlí. Já myslím, že by vám to takhle nemuselo vyjít. Víte, že 62% pokusů o sebevraždu skokem z výšky odpovídající druhému patru bytového domu končí jen zmrzačením? 62? Vždyť to je víc než půlka. No právě. Skočíte, přežijete, budete mrzák a už ani do toho třetího patra nedojdete, abyste to zkusil znovu. Takže myslíte, že se mám pověsit? No, rozmýšlím, jak se z této svízelné situace vymotat. Víc to na mě, tak teda pro vás taky nevolím. Musíte sehnat kvalitní trám nebo strom. A jak tak na vás koukám, žádnej střízlík taky nejste, takže jednoduchý to mít nebudete. Navíc potřebujete kvalitní pro vás a to není jen tak. A ty následky. Nepovede se vám to, přidusíte se, a jste zase mrzák, co si sám nedojde ani na záchod. A nezbyde vám nic jiného, než plakat. Už jsem vám říkal, že zásadně nepláču. Ohrazuje se muž a poněkud zklamaně usedá na zábradlí. A co vlak? Volá dolů. Nechat se přejet vlakem, to by šlo, ne? S dnešními zpožděními vlaků? Vždyť byste se toho nemusel dočkat. Chvilku na sebe jen hledíme a mě srdce tluče nad zvukovou rychlostí. Skočí? Neskočí? A co mám teda dělat? Ptá se smířeně. Já bych doporučila umírat zaživa. I z dálky dokážu z jeho tváře vyčíst údiv a možná i lehký úsměv. A jak se to dělá, prosím vás? Prostě žijete svědomím toho, že se každý den přibližujete smrti. A snažíte se dělat jakoby nic. A víte, že to zní docela dobře? Slézá zpět na balkon. Co byste řekla na to, kdybych teď jakoby nic sešel dolů, šel s vámi na kafe a mezi tím čekal na smrt? Řekla bych, že je to konečně způsob se 100% úspěšností. Usměju se nahoru a megafon vracím do rukou muže, jenž scénku z posledních několika minut označuje za boží zázrak. Tak, já tady mám další připravené paraplíčko, další stínítko, ale to si necháme v záloze až na 19.30, kdy se ve spořitelně koná další přehlídka výsledků týdenních dílen, kde můžete poslouchat pěvecké, performativní, recitační i rozhlasové výstupy. Takže zatím program dál běží a my zatím se loučíme. A to je celé.